Dámy a pánové, možná se to nezdá, ale ta moderátorská práce, to je někdy řehole. To furt vymýšlíte oslí můstky, formulace, které přestylizováváte. Máte oslí můstky, pak jste za osla. Tak. Pak přijdou někdy formulace, které musíte úplně pohřbít, protože by prostě nezněly slušně. A mě to zrovna napadlo u příležitosti souboru, který je teď před námi, což je slovenský soubor Jánošík ze Svitu, který tady má evidentně početnou tlaku. Tak ještě než se na ně dostane, tak vydržte chvilinku. Já jsem si říkal, jak to uvést, jsem si říkal, tak zatímco klasický Jánošík bohatým bral a chudým dával, tak tento Jánošík dává všem. A říkal jsem si, že zejména dámská část osazenstva by se mohla urazit, i když já mám někdy si myslím, že ono je to toužebné přání mnoha návštěvníků folklorního festivalu, protože ty vám na ty Slovenky tak koukají. Je pravda, že to jsou krásné holky, to je jedna jistota u slovenských souborů, stejně jako to, že jsou to všichni do jednoho výborní muzikanti. A co se tak pohlédnu za těmi předchozími 19 ročníky Karlovarského folklorního festivalu, tak musím říct, že ať přijali jakýkoliv soubor ze Slovenska, vždycky to byla záruka kvality. A určitě to můžeme říct o souboru, který je právě teď před námi. Tak také je tady regionální obec Slováků, určitě početně zastoupená. Jste tady dneska někdo z obce Slováků? Ano, jsou tady ti správní fanoušci. Určitě vám udělá radost soubor Jánošík zo Svitu. Já jsem tam vzadu, v zákulisí, si povídala s pány tanečníky, s muzikanty. Představte se, nikomu se nechtělo, aby sem přišel do mikrofonu mluvit, ale někoho přesto si vyberu. Basista, prosím, položí basu. Přijďte za námi. Ano, pojďte, prosím. Jsme usoudili, kdo to má asi nejlepší. Ani jsme se nestihli představit. Já jsem Michal a vy? Pavel. Těší mě, Pavle. Tak, vy jste si nechtěl povídat, ale spadlo to na vás. Jánošík je zo Svitu, říkám to dobře, zo Svitu. Kde leží Svit přesně? To je vlastně v středě tady, jako vedle Popradu, to je asi 4,5 km od Popradu. To je velké město? Zhruba 15 000 lidí. 15 000 lidí a ve Svitu tam to žije folklorně, tam se ty písničky, tance udržují, tak minimálně u Jánošíkovců. Co tady dneska uvidíme večer? Budou to právě tance zo Svitu? Ne, nebudou to tance zo Svitu, bude to tanec Černého baloku, vlastně metlový tanec. A Černý balok je oblast středoslovenský kraj. Jsme jako strašně vážný, jako já se musím zeptat na něco, co mě strašně vrtá hlavou. Ty jsi vážný, mi to totiž. Já se koukám na ty Slovenky a já se mám dobře. Víš, na mě já se takhle hezky nikdy nepodíváš třeba, tak já si takhle stoupnu, děvčata, nemrašte se. Fajn, tak. Češky jsi dobrý. Já jsem slyšela, že máte pana manažera, který má hodně rád Karlovarský folklorní festival. Je tady dneska pan manažer s vámi? Slavo. A on je v Ledišti, Slavo. Ano, předpokládáte. A je správná informace, že se tady málem oženil, Bevare? Ano, je to. Taká pikoška. Sedí ta pikoška taky v publiku? To už nevím, lebo nebyl jsem s ním, on tu byl vlastně na vojně a skoro u vás vlastně zůstal, lebo aj tancoval k Dileni, takže bylo to také na hraně. No a co se stalo, že se neoženil, Bevare? Máte tu teplo. A jsme zase u toho, že o čem jsme mluvili na začátku, ne, tak to není. Tak Slavu pozdravíme do Hlediště, nevím kam přesně mávat, tak vám držím palce, aby se vám vystoupení povedlo. Díky moc, můžeš zpátky za basu. Co ty na to, Vládě, těší se na Jánošíkovce? Ano, dámy a pánové, soubor Jánošík, Svit, Slovensko! Thank you.
a my jdeme pomaličku do finále. Váďo, co nás čeká teď, víš? No vlastně můžeme říct, že kruh se uzavírá, protože budeme končit přesně tím souborem, kterým jsme začínali. Vrátí se tedy Alan and Becky Dance Group z Hongkongu, ale ještě než se tak stane, tak možná něco málo z čínské moudrosti.